Tak, jestli máte Bible aplikace, 1. Korinským 2. kapitola, dneska od verše 6. A o čem jsme mluvili? O čem jsme mluvili minule, jestli jste tady po nějaké době, nebo jste tady poprvé, tak jsme v knížce 1. list Korinským, což je dopis apoštola Pavla do církvy do Korintu. Mluvili jsme o tom, že Korint je Las Vegas 1. století, je to město, kam se stěhovali slavní a bohatí a taky žili způsobem, který je hoden slavných a bohatých. A v tomhle městě vznikla církev. A jak to tak chodí, tak ta církev, která vznikla, to nebyla církev, kde by většina křesťanů bylo z křesťanských pěkných rodin, ale byly to v podstatě první generace křesťanů. A tady tato první generace křesťanů ještě moc nevěděla, co znamená být křesťan, a do nějaké míry na sebe vzali podobu toho města, ve kterém byli. Do nějaké míry na sebe vzali podobu Korintu. Rozdělovali se do různých frakcí podle toho, kdo je jejich oblíbený učitel, jak to dělal Korint, měli další plno morálních problémů, o kterých se dozvíme za chvíli. A my jsme mluvili posledních pár týdnů o moudrosti. Bavili jsme se o lidské moudrosti a bavili jsme se o tom, že Bůh sám se nedal poznat tak, jak bychom si to možná představovali. Bible říká, že Bůh se nedal poznat skrze lidskou moudrost. Ta první kapitola říká, kde je moudrý, kde je ten nejchytřejší z vás, kde je učitel zákona, kde je řečník tohoto věku. Neučinil Bůh moudrost tohoto světa bláznostvím? Neboť když svět v boží moudrosti nepoznal skrze svou moudrost Boha, zalíbilo se Bohu skrze bláznoství této zvěsti zachránit ty, kdo věří. No, ten text nám říká, že lidi přes svou veškerou vynalezavost, přes svou veškerou chytrost, přes svou veškerou moudrost, tak i přes tyhle všechny věci nemůžou poznat a neznají Boha, protože tahle jejich moudrost ve skutečnosti nikam nevede. My jsme se hodně bavili o tom, že lidská moudrost nikam nevede, a já bych chtěl říct ještě jednu věc předtím, než se úplně do toho pustíme. Že nechci, abyste mě špatně pochopili. Lidi, kteří nejsou křesťani, jsou chytří. Jo? Neznamená to, že křesťani jsou tady tyhle moudří lidi nebo chytří lidi, možná právě naopak, že jo? Křesťani nejsou ty chytřejší, křesťani nejsou ty moudřejší, v tomhle smyslu je plno nevěřících, kteří jsou chytří. Ale tenhle text říká, že i když možná jsou chytří, tak jejich vlastní chytrost nikam nevede. My jsme se nedávno s Lidou stěhovali, my jsme se stěhovali do nového bytu. A z nějakého důvodu, když jsme se přestěhovali, tak nám nefungovala pračka. No, viděl jsem za to Krise, který stěhoval, že tam něco ulomil. Protože my jsme ji zapli, ona jako šla zapnout, zmáčkli jsme program, ona se chvíli točila a pak nic. Pak to napsal nějaký error, že to prostě tak já opravář, samozřejmě jsem se do toho pustil. Trochu jsem do ní bouchl, nefungovalo to. Tak jsem začal googlit, že jo? Začal jsem, mám mobil, tak aspoň tak vygooglím prostě ten typ pračky a co se s tím je. A nehledal jsem křesťanští opraváři praček, že jo? To není, co jsem hledal. Nehledal jsem oprava pračky z pohledu evangelia, nebo oprava pračky za asistence Ducha Svatého, že jo? To nejsou úplně ty termíny. Musím říct, že po té hodině, co jsem tu pračku opravoval, tak nevím, jestli ve mně žádný Duch Svatý zbyl. Nehledal jsem to takhle, že jo? Protože je mi jedno, jestli to je křesťanský pohled na opravu praček. Já jsem chtěl někdo, kdo rozumí pračkám, aby mi pomohl s tím, jak to opravit. A stejně tak, když lítám letadlem, tak je mi jedno docela, jestli pilot je křesťan nebo buddhista. Mně záleží, aby byl dobrý pilot, že jo? Abych tam doletěl. To je, lidi mají znalosti, kteří nejsou křesťani, že jo? Lidi mají znalosti, jsou chytří, my je používáme. Když opravuju auto, tak nehledám verš, který mi s tím pomůže, jak opravit auto. Ale lidi mají znalosti, ale jsou chytří, ale znalosti, které se týkají opravdu důležitých otázek, znalosti, které se týkají opravdu těch konečných, ultimátních, nejdůležitějších otázek, jako kdo je Bůh, co je smysl života, kde se bere spravedlnost, kde se bere zlo a dobro, kde beru naplnění, tyhle věci, proč se děje to, co se děje, tak znalosti lidí a chytrost lidí vede k ničemu. A za posledních 1000 let, jak jsme říkali, jsme nejdál došli možná tak, že jsme zdokonalili prášky antidepresiva, aby jsme tyhle otázky mohli nějak ustát, protože pořád na ně nemáme odpověď. A většina lidského náboženství a všech možných pokusů je o to nějak to vystihnout, o čem je život, čemu bych se měl věnovat. A my jsme říkali, že naší nadějí není moc, jak my se snažíme skrze naši chytrost poznat Boha, protože Bible nám říká,
tohle nikam nepovede. Budeš o mě, možná opravíš pračku skrze svoji chytrost, ale Boha nepoznáš. Ale je to o tom, že dal se Bůh poznat lidem. Ne o tom, jestli jak my se snažíme skrze svou vlastní moudrost poznat Boha, ale otázka je, dal se Bůh poznat lidem. A to je důležitá otázka. My jako křesťané věříme, že tohle právě on udělal, že se dal poznat skrze Ježíše Krista, skrze Krista na kříži, skrze Krista vzkříšenýho. Bůh ukázal světu a odpověděl světu na ty nejdůležitější otázky, které můžou mít. Co je smysl života? O čem by můj život měl být? Kam můj život vede? Tohle všechno my věříme, že Bůh v Kristu ukázal, když promluvil. Věříme, Bible dokonce říká, Ježíš Kristus je Boží slovo. A Pavel tohle píše lidem, kteří jsou do značné míry ovlivněni kulturou města, ve kterým žijí a chtějí být stejní jako všichni ostatní. No, chtějí být před lidma chytří, jsou teda křesťaní, ale nechcou ztratit to svoje cool, že jo, to je otázka většiny mladých lidí a i z vás tady, jak být křesťan a nestratit cool, nestratit, aby se mě lidi nemysleli, že jsem úplně blázen, jestli to vůbec je možný. A většina z nás nejsme z křesťanských rodin a stejně jako oni v prvním století, nikdo nám pořádně neřekl, co to bude znamenat, když uvěříme. Lidi kolem nás často nejsou úplně největší fanoušci náboženství, nejsou úplně největší, a ty věříš Boha, tyjo, to bych taky chtěl. Jako to, většinou, ty věříš Boha? Jo, četl jsi zprávy, že jo, daj někam jinam prostě to zavedou ten rozhovor, aby se o tom nemuseli s náma bavit, protože je to trapný, nelíbí se jim to. A my se bojíme, že ztratíme něco a Pavel píše tady tomu zboru, který prožíval to stejný, který se bál, tyjo, my pořád potřebujeme být v očích toho světa, ve kterým žijeme, potřebujeme mít tu důstojnost si zachovat. A do nějaké míry přebývali tu kulturu, abych si o lidi o nich neřekl, že jsou úplně totální blázni. Ale v tom je jeden problém. Jestli nadějí pro svět je Kristus, jestli nadějí a moudrostí pro svět je Kristus, tak nepomůžeme lidem okolo, když je přesvědčíme o tom, jak úžasní jsme my. Jestli skutečnou moudrostí pro svět a odpovědí na nejdůležitější otázky je Kristus, pak lidem nepomůžeme vlastní moudrostí a vlastním chytráctvím. A proto Pavel pokračuje a v podstatě říká, co si chcete udržet? Co ty, když přejímáš všechny ty věci z města, abys nestratil svoji důstojnost, abys nestratil svůj kůl, co se snažíš udržet? Chápeš doopravdy, co Bůh dělá, chápeš doopravdy evangelium, že Bůh zachraňuje trosky. Jo, to bylo minulé. Bůh zachraňuje, co je slabý. Bůh zachraňuje lidi, kteří mají plno problémů. Nezachraňuje proto, že oni jsou úžasní, zachraňuje proto, že on je úžasný, nezachraňuje proto, kdo jsou, ale zachraňuje naproti tomu, kdo jsou. A proč? Protože dává naději všem ostatním lidem, kteří jsou trosky a slabí taky. Evangelium není pro lidi úžasný, kteří mají všechno vyřešený. Protože velký tajemství, nebo nejmenší tajemství, který všichni ví, ale nechci to říkat, nikdo není úžasný a nemá nikdo všechno vyřešený, i když se tak možná tváří. A tím, jak chceme ukázat lidem, že jsme pořád fajn a dobří, tak tím strávíme pozornost na sebe a ne na Boha, který nás nezachránil, protože jsme fajn a dobří, ale naproti tomu. A křesťané rostou a mění se. Neříkám, že jestli jsi křesťan, tak tvoje křesťanská povinnost je vypadat jako největší hňub a oblíkat se v nějakým koženým přehozu a mít kost zapletenou v hlavě a říkat, já jsem křesťan. Ale o čem mluvíme, tendence křesťanů si myslet, že jsou něco víc právě kvůli tomu, že jsou křesťani. Povyšovat se nad lidmi, nebo aspoň splynout s lidmi, aby si lidi o nich nemysleli, že jsou něco míň. A křesťani, my jako křesťani, tak jak žijeme, jako každý den neděle, to je ten název té série, to znamená, že chceme žít každý den, jako by byla neděle, jako by byl ten křesťanský den. My chceme žít jako křesťani každý den, ne jako v neděli. Tak ukazujeme na to, že nejsme lepší než ostatní. Protože Bůh nezachraňuje proto, jací jsme, ale jaký je on. A zároveň nás netrápí, že si o nás lidi můžou myslet, že jsme něco míň. Protože my známe sami sebe a víme, že na tom něco je. Že nejsme tak úžasní. Mě říkají lidi, mě chodí e-maily, že jo, když tohle na internetu, tak mě chodí e-maily, mě říkají lidi, že jsem arrogantní. Říkám, ty jo, na tom něco je, to je pravda. Já jsem blázen, to je taky pravda. Jsem fundamentalista. A to je dobře, protože křesťanství nedává naději jenom úžasným lidem, co mají všechno vyřešené, ale všem. A my někdy můžeme
před lidma vypadat, jakože křesťanství je pro ty úžasné lidi, kteří mají všechno vyřešené, já jsem křesťan, já na to mám odpověď. A ten text říká, my sami nemáme vlastní moudrost. Kristus se stal naší moudrostí. Skrze něj se teďka na všechno díváme. On nám dává nejenom nový srdce, ale v podstatě nový mozek. A to neznamená, a o čem budete teďka, už se dostávám k úvodu do toho textu, to neznamená, že máme jenom sedět na gauči a máme si říkat, jo, my jsme tak tupí křesťani. Ale co Pavel říká v následujících verších, je, že skutečnou moudrost můžeme mít. Skutečnou moudrost můžeme mít. Touha po chytrosti, touha po moudrosti, touha vědět, proč věci jsou, není špatná sama o sobě. Touha potom být chytrý, touha potom být vzdělaný, touha potom být moudrý, není špatná sama o sobě, není nic špatného na tom být chytrý. Ale když ji budeme hledat u světa, Pavel říká, tak té opravdové moudrosti nikdy nedojdeme. Musíme hledat u Boha moudrost, kterou dává on. To je to, co hledáme. A Pavel začíná a říká jim tohle. On říká, já bych vážně s váma rád mluvil trochu v detailu o nějakých chytrých a důležitých věcech. A když se na vás dívám, tak se pořád chováte jako děti, kteří nemůžou nic pochopit. Ty se ženou za moudrostí, ale neženou se za tu pravou moudrostí, kterou dává Bůh, ale ženou se za moudrostí, kterou dává svět. Protože svět říká, takhle věci dělej a oni tak dělají. Místo, aby viděli, tohle Bůh udělal a hnali se za tím. A Pavel říká, já bych s váma chtěl probrat boží moudrost. A tyjo, tak mluvit besice dětem, ty se šťourají v nose, to je Korint. A on začne. A máme tři věci. On začne mluvit do hloubky, trochu do hloubky. V těchto verši říká, ukazujem, je moudrost, kterou můžeme mít. Je moudrost v Kristu, kterou můžeme mít. Když se na to zaměříme, tak můžeme růst moudrosti. A řekne minimálně tři věci o tom, co Bůh dělá. No, čili to budou tři body. První bod je Bůh, to trochu mohl dát světlejší. Bůh přeturčil, je první věc. Si píšete poznámky. Rozumět tomu, co to znamená. První, co se dozvíváme z toho textu, už to budu číst za chvilku, je tu bláznivou zprávu, které křesťani věří, že Kristus Ježíš se narodil, umřel na kříži za tvoje hříchy, vstal z mrtvých, tak je něco, co Bůh věděl od začátku. Říká, boží moudrost tady v tom, je, že Kristus je plán A od začátku. A přeturčil neznamená jenom věděl dopředu, že se něco stane. Předurčil znamená předem určil. Okay? Tohle ten text, tak to začíná. Pavel říká, o moudrosti mluvíme mezi zralými. Což v podstatě říká, to vy nejste. Ne však o moudrosti tohoto věku, ani o moudrosti vládců tohoto věku, kteří zanikají. Jo? Čili on dělá rozdíl. O moudrosti my mluvíme. O tom, my můžeme být moudří, křesťané můžou být moudří, my o tom mluvíme, je důležité být moudrý, ale o čem my mluvíme, není moudrost tohoto světa, není moudrost tohoto věku, není to, co si najdete na internetu, na křesťanských stránkách, ale je to jiná moudrost. Jaká? Verš 7. Nýbrž o boží moudrosti, skryté v tajemství, kterou Bůh před věky předurčil k naší slávě. Tady to věk. My mluvíme o moudrosti. Co je ta moudrost? Víme z první kapitoly, Kristus, kříž, mrtvých stání, boží plán v Kristu, to je boží moudrost. My mluvíme o téhle moudrosti, kterou Bůh předurčil před věky k naší slávě. Co to znamená? Ježíš je plán A. Co to znamená, že nebylo to tak, že Bůh založil svět, chtěl všechno pěkný, udělal tu zahradu a dal tam Evu a Adama a oni to pokazili. A Bůh se řekl, ty voko, to jsem neměl. Bůh stvořil svět a to, co se stalo v ráji, když Adam s Evou ubrali ovoce, zřešili, odpadli od Boha, nebylo žádným překvapením. 1. Petrova 1.19 nám říká, že jsme vykoupeni drahou krví Krista jako beránka bez vady a bez poskvrny. On byl předem poznán před založením světa. Okay. Zjevení 13 říká dokonce
to stejný, byl předurčen Kristus jako beránek, který umře za hříchy lidí před založením světa. Čili ještě než byl, přemýšlejte nad tím se mnou, ještě než byl svět založený, ještě než vznikl jakákoliv zahrada, jakákoliv země, ještě než Bůh prohlásil, že všechno je velmi dobré, tak Kristus Ježíš byl poznán jako beránek bez vady, který bude umírat za hříchy světa. Pointa je, chcete moudrost? Chcete být víc chytří? Tak se zaměřte na Krista. A já vám o něm řeknu první věc. Kristus na kříži, když se na něj podíváte, mluvil jsem o tom v první kapitule, říká Pavel, když se na něj podíváte, když ho vidíte, představte si to, tohle je Boží plán od jak živa. Tohle je Boží plán, Bible to říká, ne na tomhle místě jediným, na hodně místech, tohle je Boží plán ještě před založením světa. A to není tak. To není tak jednoduchý, že jo? Když Bůh stvořil svět, tak věděl, že cena vždy bude smrt jeho syna. Zkuste mě přemýšlet. Když Bůh stvořil svět, ještě než ho stvořil, tak věděl, že když ho stvoří, tak cena za to, aby ho lidi znali a byli s ním, není postavení zahrady, není poslání písma, ale cena za to bude vždy, když to udělá, smrt jeho syna. Stvořilo s tím, že bude ho potřeba vykoupit. Stvořilo s tím, že sám bude trpět, aby stvoření mohlo být ze stvořitele. Přemýšlejte o tom. Bůh sám stvořil svět, ve kterém věděl, že bude trpět za lidi, kteří ho nenávidí. Že bude umírat na místě hříšníků. Bůh sám věděl předtím, než to udělal, že stvoří svět, ve kterém on sám nestvořený pozná smrt. Ve kterým Boží syn, který si zaslouží všechnu slávu, všechnu naši úctu, zmaří sám sebe a pozná smrt. A Bible nám říká, tohle Bůh věděl před založením světa. Chcete mluvit o moudrosti? Chcete mluvit o něčem chytrým? Skutky 4.28. Lukáš popisuje, co se stalo na kříži. Říká, v tomto městě se opravdu sešli Herodes a Pontius Pilát spolu s národy a s lidem Izraele proti tvému svatému služebníku Ježíšovi, kterého si pomazal. A ve 28 říká, aby učinili, co tvá ruka a tvůj úradek předem určili, že se má stát. To, že Ježíš umřel na kříži, je absolutní odpovědnost těch, kteří ho tam dostali. Ale zároveň Bible říká, že oni udělali, že Bůh a jeho smrt na kříži je výsledek toho, že Bůh určil přesně, co se má stát. A možná s tímhle nemusíte souhlasit, ale nesouhlasíte se mnou. Vysvětlete ty verše jinak, co znamená, že udělali všechno, všechny jejich ruce udělali to, co Bůh předem určil, že se má stát. Co jiného to znamená, než to, že to určil, že se to má stát, to Bible říká. A my buď s tím budeme bojovat, a řekneme, tohle je nádherná pravda a já chci pochopit, co to znamená. A pak říká, o moudrosti mluvíme mezi dospělými, kteří jsou schopni přestat vnímat, co říká svět a začít se dívat na Krista a snažit se pochopit, co Bůh teda dělá skrze Krista. A Pavel říká, Kristus je Boží tajemství, Kristus je Boží záměr, Kristus je Boží plán a od začátku. A proč to říkám? Protože tohle nás vede k větší lásce k Bohu. Protože my vidíme Boha jako někoho, kdo se od začátku obětuje pro své stvoření. Ne, tak se to všechno pokazilo, tak bych mohl, umřít se mi nechce, ale tak zkusím to. To je trochu, jak někteří lidi prezentují křesťanství, že Bůh teda se to pokazilo a on to nějak teda pak zalepil. Bůh, než stvořil, věděl, co musí udělat. Bůh tak miloval svět. Ne v prvním století, od začátku, protože viděl, že se to stane. Jak vím, že to vede k lásce? Protože ten text to říká. Ten text říká, kdyby lidi znali Boží plán, kdyby rozuměli tomu, kdo je Kristus, tak by ho milovali a ne nenáviděli. Víte se, si nevymýšlím. Text pokračuje. Jo. To tajemství, které je v Kristu, nikdo z vládců toho věku nepoznal, neboť kdyby ji poznali,
Kdyby znali Boží plán, kdyby viděli, že Kristus je plán Boží, je Boží pomazaný, nebyli by ukřižovali Pána slávy. By nenáviděli, ale milovali. Ale jak je napsáno, co oko nevidělo, ucho neslyšelo a na lidské srdce nevstoupilo, to Bůh připravil těm, kdo ho milují. To, že Bůh přetvrčil, to, že Bůh a Kristus je Boží plán a nás vede k touze poznat ho víc. A poslouchejte, jestli nejste věřící, jestli Bůh není, tak není žádná naděje. Svět je tak maximálně chaos, kde se děje všechno možné. Můžeme některým věcem říkat spravedlnost, můžeme některým věcem říkat zlo nebo nespravedlnost. A co jako, to jsou lidský výmysly, ale koho to zajímá? Nikoho. Tady chaos a končí smrtí pro všechny, pro naši zemi, pro naši sluneční soustavu. Za 2 miliony let tady nic nebude a všem bude úplně jedno, že se tady něco, o něco snažil. Všechno může, je pouhá náhoda. V čem máš naději, jestli není Bůh? Není v tom, není spravedlnost pro světový tyrany, není spravedlnost pro vrahy dětí. Není v tom plán ani záměr, ale teď. My křesťani, když se podíváme na Krista, tak to dostáváme. Buďte v tom se mnou. My máme Krista, to, že Pavel teďka tohle napsal, chcete se bavit o moudrosti, já vám dám skutečnou moudrost. Teda není jen, že něco víme navíc, ale ve skutečnosti nám dává smysl. Když se podíváme na Krista, tak vidíme, že Bůh má ve skutečnosti plán. A má ho od začátku. Když se podíváme na Krista, ať už chápeme předurčení, jak chceme, je na vás, když se podíváme na Krista, tak my vidíme, že Bůh má plán od začátku. A možná nevíme, proč se děje plné spravedlnosti, proč se děje zlo, nebo proč jsou některé věci dobrý a zlý, ale víme, že v tom je plán a smysl. Že to Bůh někam vede, protože víme, že Bůh rozhodl od začátku, co je plán. A možná se Bůh nesvěřil nám s tím, proč dělá to, co dělá, nebo to, co budoucnu udělá. Ale ukázal nám Krista a pak řekl, podívej se na něj. Jako kdyby Bůh říkal, já vím, co dělám. Tebe to bolí, mě to taky bolelo. Podívej se na něj. Já vím, co dělám. A teda Bůh přeturčil, ta moudrost nám říká, že život a svět není chaos. Že Bůh ve skutečnosti řídí, že Bůh je ve skutečnosti svrchovaný, že Bůh si dělá ve skutečnosti, co chce. A vede to někam. A možná, i když my všichni chápeme, Bůh spasí svět skrze utrpení. To vidíme na kříži. My nevíme, proč se tyhle věci dějou, když se nám dějou. A Bůh nám říká, podívej se na Krista, já mám plán. Je v tom smysl, protože já jsem nad tím. A jestli Bůh není, tak kde berete plán, kde berete smysl, kde berete cokoliv. Ale my v Kristu, ne naší moudrosti. My vidíme plán. Další věc. Bůh nejenom rozhodl, že něco bude, ta druhá věc, ale zjevil to lidem. Je, to je důležité. Bůh nejenom rozhodl, co bude, ale zjevil to lidem, ukázal na to, co dělá. Usvědčil nás v našich srdcích, aby lidi, kteří mají oči, aby viděli Krista a viděli Boží moudrost. Bůh zjevil, je ten druhý bod. Bůh přeturčil, dělá se na Krista, vidíme, že Bůh má plán. Druhá věc je Bůh zjevil. To jsou ty verše následující. Verš 10. Nám to Bůh zjevil. A on říká, tohle bylo tajemství, my jsme neviděli, co Bůh dělal, ale teď skrze Krista Bůh promluvil a tak nám to zjevil. Okay? Bůh zjevil. Skrze svého ducha, neboť duch zkoumá všechno i hlubiny Boží. Co to znamená, že Bůh něco zjeví? Přemýšlejte se mnou, pojďte. Trochu energie. Co znamená, když Bůh něco zjeví, co to pro nás znamená? První věc, co to pro nás znamená, je, že jestli to Bůh zjevil, tak je to pro nás dostatečný. Už nemusíme hledat dál. Jestli tohle, co se děje se světem, jestli smysl, moudrost, všechno Bůh zjevil, pak nemusíme hledat dál, protože to není založeno na lidské spekulaci, ale na Božím zjevení. Bůh zjevil v Kristu skrze ducha, který svědčí o Kristu,
jaký je jeho plán se světem, jaký je smysl člověka. Smysl člověka, důvěřovat Bohu, radovat se z něj, oslavovat ho. A skrze Krista, Pavel říká, nyní je to pro vás možný, protože skrze Krista vy můžete mít vztah s Bohem. A my to víme skrze svědectví ve vlastním srdci, protože věříme, že Duch Svatý, o kterém Pavel mluví, působí v našich srdcích a zároveň skrze písmo, což je práce stejného ducha, který je v nás. Pavel říká v Timoteovi od dětství, říká Timoteovi mladým kazateli, od dětství přece znáš svatá písma, ještě mohou dát moudrost k záchraně skrze víru, která je v Kristu Ježíši. Veškeré písmo je vdechnuté Bohem, Božím duchem. Je užitečné k učení, usvědčování, napravování, k výchově ve spravedlnosti. Bůh a jeho zjevení skrze ducha je pro nás dostatečné. Neúplné, my nevíme všechno, co se děje, ale dostatečný k tomu, abychom nemuseli hledat dál. Abychom se podívali na Krista a viděli, o čem je náš život. Abychom se podívali na Krista vzkříšenýho a viděli, kam náš život směřuje. Abychom viděli Krista vyvýšenýho a věděli, o kom náš život je. A jestli to zjevil Bůh, tak je to dostatečný. Nemusíme spekulovat, nemusíme hledat dál, nemusíme se ptát dalších lidí, co oni si myslí. A druhá věc je to autoritativní. Je to autoritativní, což znamená, protože to Bůh zjevil, není ten odhad člověka, tak nemusíme hledat dál, co je smysl života. Je to podobný. Je to dostatečný k tomu, že nemusíme mít víc věcí navíc, co nám řekne člověk, a je to autoritativní. Jako když nám někdo, největší expert na benicínu, řekne, hej, tohle není jenom kašel, to je angína. Tak mu budu věřit, jo, protože je větší expert než já. A když mi Bůh řekne, tohle je, o čem je svět, a řeknu, na Karlově univerzitě je to takový filozof, já se zeptám, jestli s tím souhlasí, nebo jestli k tomu má co dodat. Je mi úplně jedno, co na Karlově univerzitě říká nějaký filozof, jestli Bůh mi něco řekl. Pro mě tohle je největší autorita. Jestli Bůh něco zjevil, což je největší autorita, víc už nemůžete jít, lepší informace už nikdy nemůžete dostat, tak jestli Bůh něco zjevil, tak je to autoritativní, protože jiná autorita není. Jestli Kristus Boží syn, naše hledání, poslouchejte, jestli Kristus Boží syn, naše hledání je u konce. Naše vzdělání začíná. Chceme o něm vědět víc. Někteří z vás, zastavte se u Krista a přestaňte hledat dál. Kam dál chcete jít? Zastav se u Krista a uč se o něm. Nehledej dál. On říká, sám Boží duch o tom svědčí. Nikdo nezná tebe, Michala, Pepu, nikdo nezná tebe, Miru, nikdo, Luboše, ještě nějakou oku, Zuzku třeba. Nikdo nezná tebe jako ty sám, souhlasíš, když nepočítáme Boha. Nikdo nezná tebe jako ty sám. Nikdo z lidí neví o tvých myšlenkách jako ty. Nikdo neví o tvých perverzních představách, můžeme na rovinu. Nikdo neví o tvých perverzních, Radka taky tady, že to mluvím. Nikdo neví o tvých perverzních představách, jako ty sám. Nikdo neví, že se ti líbí tenhle kluk, nebo že se ti líbí tahle holka, nějak jako, že ty to víš, my plno věcí neříkáme, že jo. Ty to víš líp. Nikdo neví o tvých plánech, jako ty sám. Co kdybych chtěl poznat tebe a mohl bych nějakým způsobem, byl bys tahle komplexní taková osoba, že bych mohl oddělit tady tu tvou mysl od tvýho těla a mohl bych si ji na chvilku dát do sebe. A mít tvoje myšlenky a všechny ty... No, většina z nás by to nechtělo, že aby to se stalo, aby to někdo viděl. Ale nepoznal bych tě tak dokonale, že bych měl tvůj mysl, že by to šlo nějak, to nejde, že jo? Ale kdybys byl tak komplexní osoba, že by to šlo, tak tvůj mysl si narvat do sebe a teďka... Zrozit trochu, že jo? Nebyla by to nejlepší metoda. A dívejte se, co říká Pavel v naší verši. Říká, nám to Bůh zjevil, to říká. A pak říká jak? Vždyť, kdo z lidí ví, co je v člověku, než duch člověka, který je v něm? Tak ani boží věci nezná nikdo jiný, než duch boží. No, představte se, duch boží, podobně jako moudrost a mysl Boha samotného. A my jsme nepřijali ducha světa, ale ducha, který je z Boha, abychom věděli, co nám Bůh daroval. Protože Bůh je tak komplexní. Věříme, že Bůh je trojice, že jo, duch ve skutečnosti existuje jako rozdílná osoba od Otce.
A Bůh říká, když se staneme křesťany, že nám tady tohle ducha dává, aby jsme věděli, po čem on touží. Aby jsme potom začali toužit taky, aby jsme věděli, co je jeho plán, aby to byl náš plán taky. Aby jsme viděli, co on miluje, aby jsme to milovali taky, aby jsme viděli, co nenávidí, aby jsme to začali nenávidět taky. Bůh se zjevuje skrze svého ducha, který dává nám, kteří vírou přijímáme Krista jako pána, kteří vírou se díváme na Krista a říkáme, tohle je Boží plán. To, co mi nabízí svět, není žádný plán. Říká takovým lidem, Bůh dává svého ducha a zjevuje jim v srdci, kdo je on sám. Vede k nenávisti k věcem, který on nenávidí, vede k lásce k věcem, který on miluje. A to je hustý, ne? Funkce ducha v nás je, abychom věděli. Vyučuje nás, říká, duch, který je z Boha, abychom věděli, ne abychom nevěděli, ne abychom zůstali v nevědomosti, ne abychom pořád hledali, ale abychom věděli. Chce, abychom věděli přímo od něho. A problém v Korintu byl, že chtěli poznat svět skrze lidskou moudrost. Ne skrze Krista. Viděli všechno možné, měli rozdělení ve městě, tak si říkali, to je zajímavé, tak to přetáhli do církve. Místo toho, aby v Kristu viděli, aby se dívali na Krista, viděli. Ne, ve skutečnosti Kristus spojuje, ne rozděluje. Možná Bůh má radši jednotu, než rozdělení. A proto jim Pavel říká na začátku 3. kapitoly, to bude mít Radek za 2 týdny, tady tenhle text. Tam říká tohle. První 3 verš, on říká, já, bratři, jsem k vám nemohl mluvit jako k duchovním, ale jako k tělesným, jako k nedospělým v Kristu. Dal jsem vám pít mléko, pokrm jsem vám nedal, neboť ten jste ještě ani nemohli snést. Ani teď nemůžete, neboť jste stále ještě tělesní. Pokud je mezi vámi žárlivost, svár a rozdělení, zdali nejste tělesní a nežijete jen po lidsku, jako ostatní lidé. Vy nejste duchovní, protože nevnímáte všechny věci skrze ducha, který nám ukazuje na Krista, ale vnímáte to skrze svět. Vy žijete po lidsku, ne po tom, co Bůh nám dává do srdce. Já vám k vám nemůžu mluvit pořádně, protože vy jste ještě nedospělí. Jste nemluvňata v Kristu. Jste křesťani. Neznamená, že křesťani musí být ve všem dokonalí. Nejsou. Vy jste křesťani, vy jste v Kristu, ale jste nedospělí. Hledáte moudrost lidí pro svůj život, tak se ochuzujete o to, co nabízí Bůh v Kristu. Okay? To je velká myšlenka, nevím, jestli mám čas ji rozvinout, ale však si to napište a přemýšlete o tom. Naší nezralostí se ochuzujeme o poznání Krista. Okay? Naší nezralostí se ochuzujeme o poznání Krista. Neboli, jak to poznat? V oblastech, ve kterých jste slabí, a vy to víte, líp než já, ve kterých to je, jste ještě dost nepoznali Krista. Já dávám příklad z toho prvního bodu. Když se bojím o budoucnost, když nadávám na to, jak Bůh stvořil svět, když nadávám na to, proč se děje tohle všechno, co se děje, tak neznám to, že musíme být šťastní, že se dějí věci, které se dějou, ale možná to ukazuje, že neznám Krista v tom aspektu, že on je Boží pán a že Bůh má všechno pod kontrolou a skrze něj nám to ukazuje. A možná se dívám na svět skrze to, jak se na něj dívá svět, který se na všechno stěžuje. A možná se na svět nedívám skrze Krista, který mi ukazuje, že on to ve skutečnosti má pod kontrolou. V oblastech, ať už je to pokušení jakýkoliv typu, ať už je to chamtivost, ať už je to cokoliv, v čem vy víte sami, vy jste slabí, tak to není slabý, protože jste si neřekli dost. Kolik z nás v tom, v čem jsme slabí, si řeklo a dost? Tak 20krát už aspoň, že jo? Už nikdy. A další, no, tak až zítra. To není, protože jsme si neřekli a dost. To není, protože nedodržujeme žádný zákon, nějaký zákon, že bychom už konečně neměli řešit. To o tom, že nechápeme Krista v té oblasti. Že se ochuzujeme o ní, že jsme pořád tělesní a nedospělí. Další věc. Okay. Že Bůh přeturčil, že on není chaos. Bůh zjevil, můžu důvěřovat a nemusím už hledat. A třetí věc je, Bůh vyučuje. Okay. Bůh přeturčil, Bůh zjevil, Bůh vyučuje, hodně podobný, jak tady tohle, to druhý. Protože moudrost pro náš život je Kristus, tak máme jeho hlavu. On se stává naším mozkem. Doslova ten text říká, že máme jeho mysl. To je ten text, to je ten konec. Trochu další. Verše 13. Jsou to 3 verše. Říká, o tom také mluvíme. Ne však slovy, kterým vyučuje lidská moudrost, ale těmi, jenž vyučuje Duch Svatý. Čili ne slovy, které ukazují
na lidskou moudrost, ale slovy, kterým vyučuje Duch Svatý, což jsou slova, které ukazují na Krista, tady vysvětlení. Duchovní věci vysvětlujeme duchovními slovy. Duševní člověk nepřijímá věci Ducha Božího, neboť co mu bláznostvím a nemůže je poznat, protože mají být posuzovány duchovně. No, to říká předtím. Duševní člověk, to je ten světský člověk, se dívá na Krista a říká, tohle je bláznoství, tohle přece nemůže být plán pro svět, Bůh umírá za lidský hříchy. Nemůže to poznat. Duchovní člověk však posuzuje všechno a sám není od nikoho posuzován, neboť kdo poznal Pánovu mysl, která mu dá porozumět. On říká, my máme mysl Kristovu. Takže, jestli má Bůh plán, jestli Bůh ve skutečnosti je ten, kdo je svrchovaný a má plán a ve skutečnosti nemá jen nějaký plán a je rád, aby se stal, ale ví, že se stane a sám ho naplní, tak život a svět není chaos. Jestli Bůh zjevil něco, tak my tomu můžeme důvěřovat, protože to byl on, kdo to zjevil a už nemusíme hledat dál, protože to, co on zjevuje, nám říká, že bylo dostatečný pro nás. A jestli Bůh vyučuje, tak na tom můžu stavět a založit svůj život. Jsou tři věci, které Bůh nám ukáže, tohle moudrost. Tohle jsou jen tři věci z tisíce, co vidíme na Kristu. Tyhle tři věci. A tím začínáme, řeknu pár. Protože jste nedospěli ještě. A protože Bůh nám nezjevil jenom pravdu a řekl, běžte. Ale slíbil, že nás bude konstantně pořád vyučovat. Jak vnitřně skrze působení ducha, jak říkal, dal jsem vám svého ducha, který mě zná, tak skrze písmo a dokonce říká, ještě vám dám lidi, kterým dám speciální obdarování, aby vás vyučovali. Protože Bůh záleží na tom, aby jsme byli vyučeni, aby jsme ho znali. Že jo? Bůh říká, Bůh dal apoštoly, evangelisty, všechny tady tyhle lidi, aby se starali, aby o to církev byla sloup a opora pravdy. To říká v Timotovi, že tohle přesně církev je. A proto tady dneska stojíme, sedíme a bavíme se o něm. Proto se nebavíme o ničem jiným, protože o kom jiným, než o Kristu a to, co Bůh udělal v něm, bychom se měli tady bavit. Kdo nebo co jiného může tohle nabídnout a ve skutečnosti doručit? A já jsem říkal několikrát kázání, to, co teď dělám já, není až tak o tom, abyste si všechno pamatovali. Já vím, že si to nepamatujete další týden. No, možná si pamatujete některé důležité věci, jedna věta, to je super. Kázání z nějakého, možná primárně o tom, aby jsme týden co týden byli konfrontováni s pravdou evangelia, protože pravda o nás je ta, že jsme pořád v hříšném těle, který bojuje za to, aby věřilo všemu jinému než Bohu. A proto se scházíme tady týden co týden a bavíme se o Kristu a dáme se nadít. Kristus je lepší než tady tahle věc. Kristus je lepší než tady tohle, do čeho chceš investovat svůj život, protože to ti nedá tohle. To ti nemůže dát tohle. A proto se tím konfrontujeme, protože Bůh říkal, aby jsme se tím konfrontovali, že ve skutečnosti tohle bude obnovovat naše srdce. Teď když selháváme. Calvin říkal, že kázání je podobný večeři páně, ve kterým vy přijímáte ve chlebu a vínu Krista. Takže takovou ve zvláštní přítomnost Krista. On říká, kázání to samý, kazatel. Co dělá kazatel? Není vyučování do té míry, že je to jenom, tady máš pár informací, ale to, co dělá kazatel, je, že dává Krista a lidi ho přijímají do svých srdcí. A to je obnovuje. To jim ukazuje a tohle. Pavel říká, já bych vám dal všechno, co mám, ale vy to nezvládnete. Ještě. Tak tady máte pár věcí. A všimněte si v tom textu předtím, že duchovní člověk, někdo, v kom působí duch, který ukazuje na Krista, tak posuzuje všechno, neboli na všechno se dívá skrze Krista. Bůh skrze Krista vyučuje, jak stavět svůj život na něm, jak skrze něj vnímat všechny věci. A Korinťani se na své společenství skrze Krista moc nedívají, proto vznikají rozdělení a frakce a všechny tady tyhle věci, co se dozvíme potom. Proto se povyšují jedni na druhý, dívají se na ostatní, tak jak se dívají obyčejní lidi na ostatní. Říká, naše moudrost je jinde. Naše moudrost je v Kristu. Skrze něho se díváme na další. Skrze něho se díváme na všechno ostatní, skrze něho se díváme na práci.
Že když čtete epištoly, tak vidíte, že Pavel říká, to, co Bůh udělal v Kristu, ovlivňuje všechny aspekty vašeho života. Vaši práci, nepracujete už pro svého šéfa, ale pracujte tak, jako kdybyste dělali pro Pána. Ať jíte, ať už jíte, nebo pijete, ať už cokoliv, co děláte, tak to dělejte pro co? Pro slávu Boží. Všechno. Všechny aspekty. To říká v téhle samé knižce, říká tady těmhle lidem. Říká, duchovní člověk posuduje všechno. Protože Duch Svatý nám neříká jenom, jak bychom měli v neděli být oblečeni do kostela. Duch Svatý nám ukazuje na všechny věci, jak bychom k ním měli mít přístup. V jaké oblasti jsi ty nejslabší? Je to proto, že tak málo znáš a věříš tomu, kdo je Kristus právě v té oblasti. To práce, disciplína, pokušení, cokoliv. Ne o tom, že ty jsi tak hrozný, že s tím prostě nemůžeš říct dost. Ne, ty jsi tak nedospělý, že se nedíváš na Krista, ale díváš se na něco jiného. To je Pavlův argument. A my v tomhle, jako církev, budeme růst. My přestáváme hledat a začínáme se učit. Přestáváme hledat všechno ostatní a začínáme se dívat na Krista a učit se, co máme v něm. On je odpovědí na naše otázky, on je odpovědí na naše boje, on je odpovědí na naše prohry a on je ve skutečnosti, my víme, naší vírou. Otče, prosím, aby si v tomhle společenství, aby si stvořil vděčnost za Krista. Aby Kristus nebyl jenom teologickým konstruktem v naší hlavě, který slouží na odpovědi nějaké filozofické otázky, ale aby Kristus byl realitou, ze které čerpáme. Aby byl Kristus samotný potravou pro naše srdce. Aby když prožíváme všechno, co prožíváme, plno z nás prožívá věci, které ostatní ani neví. Aby jsme společně jako společenství se učili dívat na Krista, aby jsme se učili dívat se, že všechno v něm máme, že v něm jsou odpovědi na naše otázky. V něm je potěšení pro naše trápení, v něm je plnost života, který hledáme. My selháváme oče a se díváme na všechno možné, co nám ukazuje svět, že bychom se měli dívat. Já tě prosím, aby jsme uměli žít v tomhle světě, aby jsme nebyli odděleni někde v lese, ale zároveň, aby jsme žili pro tebe a ne pro tenhle svět. Aby jsme byli světlem uprostřed tmy. Teď tě prosím za lidi, co dneska slyší a bojují s něčím a přemýšlí, co s tím dělat. Tě prosím, aby byli v tom otevření s dalšíma lidma, protože tohle není individuální projekt, tohle je církev, tohle společenství, ve kterým společně bojujeme za to věřit v tebe. Tě prosím, aby jsi jim dal dostatek odvahy a přesvědčení, aby to sdíleli s dalšíma lidma, aby jsme se mohli modlit a bojovat společně. Tě prosím, aby skrze svého ducha tady tohle dělal a vedl nás blíž a blíž. Ježíši. Amen.